šmulinka už vaří makarony, ví jen cítit, jak je voda osolená. Jen ona umí dobře vařit makarony, hej, makarony. Tak teda šmulinka už vaří makarony, ví jen cítit, jak je voda osolená. Jen ona umí dobře vařit makarony, hej, makarony. Tak teda šmulinka už vaří makarony, ví jen cítit, jak je voda osolená. Jen ona umí dobře vařit makarony, hej, makarony. Tak teda šmulinka už vaří makarony, ví jen cítit, jak je voda osolená. Jen ona umí dobře vařit makarony, hej, makarony. Dobrý den, pane učiteli. Co se zase učíte? No, pane učiteli, já jim pořád říkám ekonomika. Ty knihy jsem schovala. A našli? Našli. Krásná chyba, krásná chyba. Já bych jen ty knihy rovnou vyhodila. Co se učíte? Jo, učej. Co učitel tím chytřejší než my. S tím se musí něco udělat. Svolejte učitele. Provedu. Právě jsem přiletěl strojem času. Návštěva tam mě úplně vysílila, ale jsem tady. No, z matematického hlediska není možné, paní kolegyně. Tak jsem tady já, Eden! Steptáč! Lekr! Já! Kolegyně, co špatně? No tak příště. Kolegové, když se vám říká ten bezvaný vtip s tím zajcem, měškem a koucem. Když vás to nezajímá. Tak, přejdeme k jádru věci. To, co si žáci měli naučit za celý rok, svévolně zvládli za pouhé 2 měsíce. Ano, paní kolegyně, a teď nás s nimi znal iba skaků. Vážně? Ale houbičky víte, jak to vyřešit. Že uděláme dohodu. Ale pozor, musíme jim to říct celou větou. Nevyrušujete, nepodvádíte. Nemete se. Mluvíte celou větou. I přezůvky jste si vzali. Teď pedagogové jsou vaším chováním znechuceni. Jinou. Chápete? Když se začnou chovat jako žáci, jak na tohoto krásného vycpaného Kalouse obecného. Zvolovat? I moje ukazovátko nemusí být. I mapy. Dlouhou. Štěce a tak dále. I můj časostroj. Slovníky, všechny moje slovníky, co? My víme všechno. Kdy i ne, Všechno zvláštní cvičení. kalkulačky. Kalorimetry. Puzzle Lukáši, mňam. Jednotě je síla. Let's
přichází třída 9B a její ty tady. A já vám přeji příjemný zážitek. Tak, a opět trocha tancování. Na scéně nyní zazní mix populárních skladeb minulosti a současnosti. Třída 9A nyní v zastoupení Lucie Jergové a jejich kamarádek Veroniky Střítecké a Katky Horáčkové. Hezký zážitek. Tak, a nyní se představí naše spolužačka Anna Bušková a její Flower Stick. A já pro změnu teďka, já vám přeju příjemný zážitek. Tak, a finále je tady. Ten čas tak rychle utíká. I nám utekl na této naší škole jako voda. Dovolte nám touto cestou poděkovat všem našim paním učitelkám, pánům učitelům, kteří s námi a mnozí mnoho let pěkně trápili a vztekali. Dovolte nám také poděkovat našim rodičům, že s námi mnohé nesnadné školní situace v klidu vyřešili, že nám pomáhali. A všichni nejen s učením. Dovolte nám zároveň popřát nám i vám hodně sil do dalšího života. V něm pak hodně úspěchů, jak profesních, tak osobních. Loučíme se s vámi hudbou a zpěvem, protože ty nikdy nezaškodí. Také bychom chtěli poděkovat paní učitelce Břeskové, že nám umožnila tuto akademii uskutečnit. Mějte se krásně, hezké prázdniny.